se a ale vysvětlit se s ním. Tak jsou přesně zmiňované mezinárodní platové norma ISO 14040 a 44, což vlastně při správném zpracování té analýzy zaručuje, že ten postup je nějakým způsobem standardizovaný a jeho vlastně průběhu by mělo být nějakým zkresem těch údajů. Asi daleko lépe je to poznat z toho obrázku, kde právě vidíte ty jednotlivé životní etapy toho produktu, od té těžby, zpracování, výroby, veškeré distribuce, která vlastně mezi všemi těmi jednotlivými kroky, až po to užití. A zde vidíte, co do toho procesu vstupuje. Vlastně v každé té fázi do toho vstupují nějaké suroviny a energie a zase v každé té fázi skoro nějakým způsobem něco vystupuje. Odpady, emise, ovzduší, dejme tomu třeba i odpadní teplo, hluk a tak dále. A zde vidíte zase jiné znázornění těch jednotlivých toků. Tohle je přímo jen pro vyjádření nějaké spotřebované energie v rámci výroby produktu. Opravdu vidíte, že ty toky se tam různě prolínají, vstupují i vystupují, jako třeba odpadní energie a podobně. Je to opravdu jenom jako takový obrázek toho, jak ten životní cyklus vypadá, jak lze vyjádřit a jak probíhá. Zmínil bych ještě úzkou příležitost vlastně pro posuzování životního cyklu produktů z procesy EIA, posuzování záměru životního prostředí a SEA, ve kterém se posuzují koncepce a ve všech těch procesech vlastně je o to objektivně posoudit, jaký ten produkt záměr nebo koncepce bude mít na životním prostředí. Jenom na úvod, to můžu být takové velmi obrázkové, ale aby jsme se v tom potom vyznali, tak zmíním nějaké základní pojmy z téhle problematiky. Environmentální dopad je jakákoliv změna v životním prostředí, může být třeba i příznivá, ale většinou nepříznivá, která je zcela nebo částečně způsobena právě do činností, která je vyvíjena v důsledku změny toho posuzovaného produktu nebo té posuzované činnosti. Kategorie dopadu je potom specifický problém životního prostředí, který můžeme jasně přiřadit nějaké antropogenní příčině, nějakému lidskému chování, nebo elementárnímu toku látky nebo energie, to se něčeho se vstupuje do toho řetězce a zase z něj nějakým způsobem vystupuje. A právě ty kategorie dopadů jsou vlastně těmi výsledky, které v rámci toho té analýzy LCA zjišťujeme. Každá ta kategorie dopadů má indikátor, což je měřitelná většina, která slouží k vyjádření vlastně schopnosti těch vstupů a výstupů nějak ovlivňovat to životní prostředí. Takovou jednou ze základních kategorií dopadů je třeba globální oteplování, kde tím indikátorem je asi nejběžnější skleníkový plyn oxid uhličitý. A vlastně v rámci toho životního cyklu toho produktu, tak veškeré ty skleníkové plyny, které jsou produkovány, tak jsou přepočteny na tu jednotku oxidu uhličitého, tak aby výsledkem bylo jedno jasné a jasné vyjadřující se to číslo, tedy množství toho jádra oxidu uhličitého, které vznikly v rámci toho produktu. Ty kategorie mohou být takzvané midpointové nebo endpointové. Právě třeba globální teplování je midpointová kategorie. Je to nějaký výsledek něčeho, co se sice děje, ale nevíme, jaký má ten reálný dopad. A ta endpointová kategorie je ten už opravdu dopad, který můžeme vidět, jak je nějaká lokální změna klimatu, jak jsou tsunami a podobně. Ta už samozřejmě je velmi těžká vyjádřit, když to ten příspěvek tomu globálnímu teplování se vyjádří dál. Právě tou první kategorií tedy je globální oteplování, o které asi nemá smysl nějakým způsobem rozebírat. To, že lidská činnost klima ovlivňuje, ačkoliv může někdo tvrdit opak, tak už je zcela jasně ukázáno. V rámci současného poznání nebo ze současného poznání vyplývá to, že globální oteplování směřuje spíše k negativním než k pozitivním změnám. Tady právě můžete vidět takovou alternativu vlastně energetických štítků na přístroji, kdy vlastně ta šetrnost, která se týká třeba spotřeby elektrické energie v průběhu využití nějakého elektrického přístroje, tak je vyjádřena jako kategorie A, B, C, A nejšetrnější nebo A++, už jsou časné a tak dále. Tak tady je alternativa té stupnice jako polárné dead scale vlastně. Čím nešetrnější ten spotřebící kolektiv, tím víc polární termínů zabijete. My se ještě v rámci globálního teplování musíme dát ten obrázek, kdy vidíte vlastně jednotlivé fáze kroku globálního teplování. My jsme v současnosti tady v teplování o zhruba 1,8 stupňů za nějakých zhruba 30 let. A
které jsou znázorněné, tak opravdu můžeme reálně globálně měřit v bytě. A pokud ta situace přijde, že vše k tomu současnosti směřuje do té další fáze, tak už to plnění vlastně právě znamená třeba konec těch plných metrů a tak dále. Hlavně změny klimatu je tedy globální oteplování nebo extrémní jev a v podstatě tahle kategorie toho posunování životního cyklu, tak samostatně je vlastně uhlíková stopa, které je v současnosti docela slyšet. Jednotkou, jak už jsme říkali, jsou kilogramy oxidu uhličitého a my, až se podíváme na výsledky posuzování toho italského českého jablka, tak právě uvidíme, kolik kilogramů oxidu uhličitého vlastně vzniká v důsledku pěstování jablka. Co se týče ještě těch charakterizačních faktorů, které jsem zmiňoval, tak třeba kilogram metanu je ekvivalentní 23 kilogramů oxidu uhličitého. Z toho vyplývá, že třeba právě zemědělství živočišná výroba je třeba velkým strojem, vlastně dopadu na to globální oteplování. Další kategorii dopadu je to škodování ozonové vrstvy, kdy vlastně v rámci antropogenní činnosti jsou uvolňovány plyny, které způsobují úbytek stratosférické ozonu, vlastně rozebírají dostávají ten ozon v té stratosféře, takže na Zemi proniká více ultrafialové záření, což kromě vlivu na zdraví život, na zdraví lidí i živočichů, tak má negativní vliv i třeba na výnosy zemědělství především těch zemí, které jsou tím zářením více postiženy. Tím charakterizačním faktorem je takový nejznámější freon C11, což je nějaký snad trichlor, fluor, metán, a ten vlastně jste mohli vidět i v tom předchozím slajdu, kdy ještě takovou zajímavostí je, že spousta z těch látek, které vypouštíme do atmosféry, do vod, do půd, tak se účastní hned několika těch negativních vlivů. A právě třeba tenhle plovodík halogen se účastní jak změny klimatu, tak třeba toho poškozování ozonové vrstvy. Kategorie acidifikace opět velmi úzce spjatá se zemědělství. Také vlastně okyselování půdního prostředí, které má vliv v dalším průběhu na okyselování vod a má značné negativní vlivy, jak třeba na zemědělství, tak dejme tomu na stavebnictví a podobně, narušuje pomítky fasády. Nejvíce ohrožené acidifikací jsou horské oblasti, které jsou velmi nachylné právě ke změnám půd. Kromě toho acidifikace napomáhá vyměrání řetězy, výbuchů, lesů a tak dále. Charakterizačním faktorem je buď oxid řečitý, nebo zdrojový halogen nebo vodíkové jednoty. Tady právě vidíte důsledky acidifikace v nějakém horském prostředí, tady právě třeba vliv kyseliny všechny na nějaké malátky. Další kategorii dopadu je tvorba fotooxidantů, takže zatímco nějaké emise způsobují vlastně rozpad té ozonové vrstvy, naopak jiné emise zase způsobují vznik ozonu, ale bohužel tam je potřebujeme tedy v těch přízemních vrstvách. Vzniká reakcí oxidů dusíku, které vznikají především třeba vlivem výpravy, uhlovodíku a slunečního záření, je to takzvaný Losingerovský smog, když v současnosti by se asi mělo říkat spíše toxický smog. Působí toxicky na organizmy, ale poškozuje zase i materiály, takže škodí ve stavebnictví. Zase obrázek toho řízeního smogu. Další kategorie je eutrofizace, spalování živin. Je vlastně v důsledku intenzivního zemědělství, koření, tak dochází k tomu, že ty živiny, kterých je nabité tučky v práci pěstování vody, tak jsou ze země vyzývány a vodami se dostávají tam, kam mají. Je to samozřejmě přirozený, je to činnost člověka, který zemědělství je velmi zesílený. Důsledkem je zadustání vod časami, ten květ, petení vod. Řasy následně v těch útvarech vodní spotřebují
tím, že emituje dopravu 125 km, to bylo po té České republice s těma různých vlastních oblastí. Takovou zajímavostí je, že tuzemská produkce vlastně nepokryje spotřebu České republiky. Pokryje pouze zhruba 50%, takže už někdy v březnu v podstatě ta Česká republika v nějaké nižší měřítku nejsou na trhu. Ten dovoz je důležitější. A samozřejmě hlavně řetězství, protože ta Česká republika zůstane především u malou pěstitelů, kteří je vozí po trzích nebo těch smluvních štací po vesnicích a podobně. Já se říkal jsem po novém roce řetězcí, už Česká republika k sekání většinou udělají. Největším producentem a výrobcem jablek až do loňského roku byla Čína, ale to si překonalo Polsko. Italské jablko se považovaly jako vypěstované v Itálii, vstupně v severní Itálii, kde v oblasti Argentina. Určitá zeprava zhruba 950 km do České republiky, jinak Itálie pro zajímavost je šestá celosvětové produkci a čtvrtá vývozu jablek. Velká vstupná výtrhu a mechanizací, která má zběruje. Tady vidíte takový velmi zjednodušené schéma toho životního cyklu jablka, jistými vstupy a výstupy. Nahoře vidíte nějaké obaly, papír, plastové folie. Velmi významné z hlediska surovinové protikroupové sítě, především tedy italského jablka, zavlažování, ochranné prostředky, paliva. Samozřejmě i paliva, jak zemědělskou mechanizaci, tak i na výpravu těch jablek. A v každé té fázi samozřejmě vznikají nějaké emise, jak z té dopravy, tak si dělou věc třeba nových a podobně. Na obrázku vidíte tradiční české jablka nebo tradiční české kultury jablek. My známe především to ten marináč holoubský ve spolku, takové ty nejběžnější moduly těch domáčených jablek. Tohle jsou základní parametry, které jsme zjišťovali ve spolupráci s Českou ovocnářskou unií na základě statistických údajů z registru SADU a z Eurostatu pro ta italská jablka, kdy vidíte ten obrovský rozdíl jednak ve výměrách sadů jabloní, kde v České republice je zhruba 5000 hektarů, v Itálii téměř 60 000. Poměrná roční sklizeň jablek v Itálii zhruba 15-násobná. Výnos, obrovský rozdíl opravdu. V České republice 18 tun na hektar, v Itálii 40 tun. Průměrné stáří sadů taky zhruba 2-násobné v České republice. V Itálii opravdu to pěstování jablek je velmi intenzivní. Ty sady se v nějakých 11 letech kompletně odrůdí. A počet stonků na hektar je tam zhruba 2 násobů. Výnos jablek z jednoho stromu za celý život, tak v České republice zhruba 1,2 tuny, v Itálii zhruba 1,16 tun, což je dáno právě tím, že ten český strom vlastně tam žije zhruba dvakrát tak dlouho a má i daleko větší prostor, vlastně to je produkce. Ale všichni hlavní ten rozdíl v tom výnosu na ten hektar, tak je to především ve spotřebě. I když ve výsledku vidíte, že ten roční výnos jablek z jednoho stromu není zase tak velký, ale zase ten rozdíl dělá ten počet stromů na jeden hektar. Zavlažování to byla velmi vlastně významný vliv na životní prostředí v životní fázi toho pěstování jablka. V České republice je zavlažováno zhruba 25% rozlohy jablečních sadů, v Itálii je asi 85%. Liší se i úvod té vody a zase jen tak představu na to zavlažování, které hektary je spotřeba 3 km PVC a vždycké zase mají určitou životnost a zhruba po 10 letech se musí kompletně vyměnit. Souvisí s tím samozřejmě i spotřeba čerpadel a spotřeba elektřiny, jaký provoz a tak dále. Protikroupové sítě zase v Itálii rozšířené na 70% sadů, v České republice velmi sporadicky. A hektar sítí znamená zhruba 300 betonových sloupů, tunu drátů, tunu kotev a 10 000 m2 povětelných sítí.
sloupky a tak dále vstupují do odpadu a musí být vyrobeny znovu. Takovou zajímavostí, která mě osobně překvapila, tak je třeba skladování a life, kdy jablka, ne tak jako ostatní zelenina, jsou skladovány třeba v dusíkové atmosféře, ale jsou skladovány v takovém nízko kyslíkovém prostředí, které způsobí zpomalení jejich vlastně vzdechu, jablka přestanou dýchat a tím vlastně se zpomalí jejich stárnutí a jablka v podstatě se mě zastaví čas. Ne? Uvidí to samozřejmě nefunguje. V celku dobře funguje Gravelek systém vratných přepravek, takzvaný Europool, což je evropský systém, vlastně ty přepravky jsou jednotné a tím pádem potom se nemusí vracet k těm producentům a mohou kolovat na konci celého toho systému dodavatelů Gravelek. Zase v České republice v tom objemu je těch vratních přepravek využíváno daleko víc než třeba v Itálii, kde je zhruba 50% těch jablek přichází, ale z mého názoru jich to bylo. Tady můžeme vlastně porovnat spotřeby různých nutných vstupů na vypěstování tuny jablek v České republice a v Itálii. Jednak to může být třeba plocha sadu za rok, která tady v České republice je zhruba násobná až ještě větší než v Itálii, což je dáno právě intenzifikací. V dalších řádcích vám můžete vidět spotřebu hnojiv, která v Itálii je více než dvojnásobná na tunu jablek, i více než dvojnásobná, případně třeba na chloridu kyselného. Co se týče nafty, tak naopak zase tím, jak ta výroba v Itálii je intenzivní a ty stromy jsou tam velmi natěsnány, tak třeba nafty na ty agrotechnické postupy se v České republice na tom jablek spotřebuje násobně, takže tam naopak vychází na to české jablka. Opět další tabulka pro další fáze životního cyklu, zatímco tady předchozí jsme viděli pěstování, tak tady můžete vidět fázi produkce, kde zase můžete porovnat ty jednotlivé spotřeby, všude, kde v tom třetím sloupečku je minus, tak to je vlastně to, o co jsou ta česká jablka šetrnější oproti těm italským, co se vlastně ušetří na té tuně jablek, případně, že to je jablka česká. Fáze ujít v případě jablek nehraje roli, že to znamená jejich snědření plus tedy skladování, které nebylo do těch fází životního cyklu zahrnuto, což lze odůvodnit vlastně tím, že ta česká a ta italská jablka jsou skladována úplně stejně. Ve fázi využití pak přichází v úvahu odpady, kdy zase můžete vidět, že v případě italských jablek hraje poměrně velkou roli beton, třeba nebo ocel, PVC a tak dále, který souvisí právě s tím, že ty italské slevy jsou usítilány jak proti kropovými sítěmi, tak těmi zavlažovacími chlicemi. A zde už vidíme vlastně výsledky, to je trochu kompletní, zatímco ta tabla nechala inventarizace, tak tohle jsou výsledky
jednou zdvojnásobí, tak potom ty dopady ve fázi užití ekonomické se sníží třeba na 10 dnů v rámci celého prožití.